Jak být dobrou mámou, jestli si neumíte poradit sama se sebou? A co když se vám vymkne život z rukou? A myslíte si, že vysněný život superhvězdy je fakt paráda? Přestože hrdinové příběhu mají své bolesti a smutky, najdou v sobě vnitřní sílu odrazit se ode dna a plnit si své sny. Ponořte se do příběhu o přátelství, naději a také o tom, že život není vždycky tak marný, zvlášť když do něj vstoupí děti. Román Simony Votyové Provařená právě vychází.